Budu zas na sračky, to už dneska. Ne, ty vole, už bych si to dal. Když ti tak chutná. To je moje pivo. Já tady vevnitř. To je maso. Bývá stříka třeba 20 lidí. Jedeme bomby denně, povím ti to otevřeně. Drinky, party, akce, flašky, každý ráno je pak strašně těžký. Oši? To je trůno. Je pérko zároveň si udá. Ne. Jaj, masopí. Ty vole, už bych si to dal. Dělej s tím něco. Kouknem na teplotu. 200 stupňů, za mě ideálně. Skoro zahřátý. Tak co tady? Bude se něco dít? Nebo? Vy se bude dít, no. OK. Banana nebo chobotnice. Bych se dal na chuť jen tak od. Dávej. Tak to se nemusí dávat na to. V pohodě, to je banan. Čau znova, vole. Banány, kříženavý. Co to kam já nevím. Mám umít. Jo. Jinak by ses mal vzít dobrý, víš co. No bude to hnusný, já to cítím. Já to cítím, jak jsem teďka umyl, tak to cítím. Tak jo. Mám šneka. Jako mohlo se to vytáhnout dřív, mi. Nevím, prostě po cestě. Oh jo, to fakt bunkr. Trosečníci, jo. Stoupám vzhůru. Pár chalů. Jsi spokojený už teď. Už nemusíš chodit a můžeš jíst. Jsem po kogámu. To zvolící, jo. Když ti tak chutná. Dobrý cigel. Co jsi udělal? Říkám, že to je ten. Kamín z kotlíku. Ne, protože to je moje pivo. Nízká, jak než mluvčí teď. Nějaký otázky? Kolikátý mám pivo dnes už tady? Ale já mám teď, ani nevím. Ale vím, že Kanec má třeba tak 4x víc jak já. Kolikátý máš kány pivo? Bůra. A on mi 6. To jsme Daj mě, na chatě. ahoj. To je prostě. Pro štěrky si. Já vím, já to dělám třeba, vole, víš co, když máš pivo. Aha. Říkám, jak budu pít, tak mě musíš zabrat ten byták. Další, normálně má člověk. Já jsem počkrobu a tam věcí. A tam cíka se, to se zjevilo cíkovi. Děkujeme. Často už to pivo. Ne. Všechno možný, ale pivo teda ještě ne. Kany, já ochutnám, jo. Tam už je málo, to dopijem a ještě jednou. To je dobrý. To neblbněte. To je dobrý. A jo. Dobře, tak děkuju teda. Díky moc. Měli si to koupit všichni. Že vole. Jako mohli jsme, no, jako. Jak si to zase? A jo, mně teď došlo teprve jak Už jak dlouho půjdem. No dáme. A tady je hodně. Dáme. Pojď sem s tím. My jdeme úplně až dozadu. Já to pak zoomnu. Máme co dělat. To máme co dělat. Deska. Počkej, máš padet? Ukaž to. Tady vevnitř. Zbore vevnitř. Kde? Tak zmáčkni ho. To jsi dělal naposled. Co jsem udělal? Co jsi já udělal? Dal jsi tam prachy, tak jdem. 862. A jak jsi to zapl? Danko to zapl, já nevím jak se zapl. Já taky nevím jak jsem to udělal. Ten zmáčkni nějak. O tři víc. Pozor, myška vede. Dobrá. Pohodě. V případě poruchy volejte, zavaj skrz ten čudlík. Pojď Kaně. No, 776. No. Dobře. 800, pojď. Pojď. 796. Tak jdem. Neušli jsme ani čtvrt cesty, už je tady přestávka. Už druhá přestávka. Tam jak vidíte námořníky, my teď momentálně námořníci nejsme. My se s tebou budeme kopat. Já bych to nebyl, vole. Dal bys to. No. Už to možná spadnou brýle do vody. Nejde na lavičku si sednout. Daniela, myška. Nám utekli. Zmrdí. Pivo došlo. Pivo došlo. Krásně, nádherně.
Mám začít. Ale mi na ty kelinky nepište, co to je. Tečko, třeba bude něco horšího. Je to nějaký světlý, vole. Je to jak? Ještě co jste tam nalili, vole. Já jsem si říkal, že to může být něco z plechu, ale... Ale tohle bych pil klidně. Grill z toho. Já taky z toho cítím. Jo, no. Tak to už. Kámo, takže máme nakalbit pití. Kámo, máme na kalbě pití za 10 korun. A já to vidím poprvé. Asi jo. Teď jste mě přesvědčili, Joši. Když jsem se napil, tak jsem cítil 9 korun. To vypadá už líp. Je to hodně bublinkový. To je levný. To je jak kdybys to měl třeba 4 dny otevřený, víš co? Kamu takticky nechali kola versus Pepsi nakonec. Volaj nás. Už my jsme měli jít. Musíme jít, ty vole. Rychle, vole. Rychle. Aha. Stojím, vole, uzdí schovaný. A Daněk na mě poťuká, že ukáže mi dosadu a já tam stojím u okna. Se otočím a radím tam v té kuchyni, vole. Víš to jako ten, Marf a ten. Harry. Mě mrzí. Soples. Šnek. Nebo tropický otrok. To je šnek. A? Prostě je to dostej. Krásný toho. To je maso. Polovina masa, co tam je? Kousnu si do toho párku. To je bez tak to čili, no. To je pálivý. Kámo, to smrdí. Zasyčil psí žrádlo, víš. Co to je? Spíš co je to za párek? To jako je. Vysušený jako. Párek je prostě vysušený a tvrdý. Co? Jahoda. Jdeme pálit, no. Dobrý kaný. Já mám rád pálivý. To se bude kadit, co? Kluci. Však pálí, no. Kurva. 5, 10, Krásný počty. 19, 18. Krásných 20. Hej, ty jsi youtuber? Jo, streamuju teďka. Vidí vás teďka třeba 20 000 lidí. Tak čus. Kámo, tak to asi nebyl pravý streamer. Tam prdla. Tvoje káně, co děláš na věci? Tady nezvěd, víš co? Kámo, ty máš šneka? Takže dobrý. Takže je to hruška. Co děláš, Danieli? Jsem si dal pivo, jenom. Naposled. Ty jsi svůj. Ale nevím, kudu má, víš to dál, neznám. No, to Kámo, ale my jsme sem přišli jako prázdný, no. Bude se tady natáčí popelník. Já jsem pičul levák, vole. Já jsem... Kámo, tam pravou pičul levák. Škoda, že to není na levou. Jsem se odsedal. Pičo. Pálí? Jak to, že brečí, no. Vlastně jste to neměli dávat na grill, ne? Přepočítávám. Kámo, ty jsi jak medvěd, vole.